Odcházejí naštvaní do pokoje a na stole vidí peněženku. Ale Mařenko, peněženka a vypadá to, že je plná peněz. Ne, Janičku, nesmích dál peníze. A ke všemu to peněženka patří. Tak kolik mám vzít? 7 000 bude stačit? Ne, Janičku, to se přece nedělá. Aby si se náhodou nezbláznila, tak já vezmu 15. Než Mařenka stačila něco říct, Jeníček už si bral bundu a peníze strčil do kapsy. Mařenka šla za ním. Ale stejně se to nedělá. No jo, časem jí to vrátíme. Tak dobře. A šli do nedalekého obchodu. Měli bychom koupit nějaký stromeček. Jo, a svíčky a ozdoby. Vidí nějakého divného člověka. Hledej, kdo by to mohl být. To teda nevím, ale zjistím to. Jeníček jde k tomu člověku a strhne mu plášť. Ty jsi šéf. Ano, jsem, ale tohle se přece nedělají. To nevím, jestli ti přesně to něco vést. Tak myslela, že ti žádný nějaký křížkové. Křížkové, když se na to dávno vytačovali. A já ji nemám křížkové. A jak znáš tvoje jména? Já znám jména všech. Bavili se dál před obchodem. Ale jak neseš, ty dárky. Ježíšek položil kouzelnou tašku za sebe a bavil se s dětmi. A jak si pamatuješ, co to je? No jo, já to mohu. Zatímco si povídali, ukradla kouzelnou tašku Ježibaba. Ježibaba s taškou utekla a Ježíšek zjistil, že ji nemá. Neboj se, najdeme ji. Já sám. A nemáš nějaké nepřátelé? Ty jsi tam úplně plná, ne? Jak jsem si Ježíšek nějaké nepřátelé? No, vlastně mám jedno. A koho víš, že mám? A proč jsi nepřátelé? Ty jsi tam. Já byla zlostný, ale já se rozhodl. Ty jsi každý Já se jenom podívám. Mezitím už byla Ježibaba v perníkové chaloupce. Aha, tašku už nikdy nenajdou. Všichni tři se jí vydali hledat. Šli pomalu a do Vánoc zbývalo 24 hodin. Tu uviděli malou chaloupku. Není to náhodou perníková chaloupka? Ale jak se dostane? Mám táta. Ježiš, máš. Já byla tam s tím paputem a mezi tím propustili dovnitř. A vezmete si každou svoje. Jeníček zaklepal a baba vyšla. Co tu chceš? Já budu znáš tak to nemám. Ale baba slyšela, jak někdo leze do chaloupky. Ale nejsi tak slává Vánoce. A co ty mi zaspíváváš vánoční stromeček? To by se taky zpívá. To víš, vyspělá technika.
trošku zpět, ale ze střechy spadl sníh a babu zavalil. Ježíšek zmizel a Jeníček a Mařenka šli domů. Zajímalo by se, kde je Ježíšek? To mě taky Mařenko. Rychle domů, dneska Došli domů a když večeřili, dal pod stromeček Ježíšek dárky, zazvonil zvonečkem a odešel. Jeníček s Mařenkou se zatím povídali. to mě taky chutná všechno. Ta je zrovna zdravá. Ale hnusná. Ježíšek je tu. Když otevřeli dveře, byli trošku zklamaní, že tam není Ježíšek, ale potom si řekli, že jim přinesl spoustu dárků. Ale tady je nějaký dobrý. Tak ho přečti. Já nemůžu číst, tak ho přečti. Milí Jeníčku, Mařenko a Vánoční stromečku, moc vám děkuji, že jste mi pomohli zachránit Vánoce a doufám, že se vám líbí dárky, které vám přinesl. Veselé Vánoce přeje Ježíš. Jejich radost překazila Macecha, která přišla úplně naštvaná. Kde jsou moje peníze? Jaký peníze? Tady jste mi vzali z mé peněží. A jak můžeš vědět, že jsme to byli my? Táty jsem se zbavila. Já jsem pamatuju, abyste se mi vrátili. Kdo jiný by toho měl vzít? Tady jsem pro tebe. Jdi si dávajte pozor, co si vezmete z mé peněží. Šli si rozbalit zbytek svých dárků a byli moc nadšení. Doufáme, že budete také nadšení ze svých dárků. Přejeme veselé Vánoce. Cool.